Tak na dnešním zastupitelstvu bude návrh vyhlášky, která upravuje jak zpoplatnění závodu pro koloběžky, tak sdílená kola. My jako Piráti podporujeme sdílená kola a chceme, aby tady v Hradci byly. A pan náměstek Marek mě ujistil, že schválení této vyhlášky je nevyžené od našeho města a že jsou domluveni s provozovatelem, že i v případě schválení této vyhlášky zde budou a ten poskytovatel sdílených kol tu zůstane a souhlasí s tím. Co se týče koloběžek, tak to je jiná věc, ale jako v současné chvíli si myslím, že je potřeba tato vyhláška schválit. Tak samozřejmě jsem velmi spokojen, že naše vyhláška, která reguluje pohyb a vůbec existenci elektrokoloběžek v našem městě, prošla ministerstvem vnitra a my ji můžeme aplikovat. Jsme první v republice a věřím tomu, že budeme příkladem pro ostatní. Potom, co jsme si tady prožili loni, když se tady ty koloběžky objevily, tak si myslím, že to, co bylo přijato, přinese nějaké regule do toho a městu i nějaký malý výnos z toho podnikání. A samozřejmě, aby to nebylo diskriminační, tak se to stáhlo i na kola. Takže to vítáme a doufáme, že to bude ku prospěchu věci. Tak my jsme minule na zastupitelstvu vystoupili s tím, že město, vlastně pan náměstek Marek, jak předložil vyhlášku, kde chtěl zatížit tyto elektrokoloběžky poplatkem, že to je legislativní zmetek a že to ministerstvo vnitra hodí nám na hlavu, tak to se stalo a práce, jak se říká, kvapná, málo platná, takže zase se budeme touto tematikou zabývat na tomto zastupitelstvu úplně nesmyslně. A obávám se, že ani teďka nemáme úplně jistotu, jestli ta vyhláška je připravená správně. A já nevím, jestli je správné vůbec regulovat elektrokoloběžky pomocí záboru, protože tím ohrožujeme částečně i ten systém sdílených kol, což si myslím, že nikdo vůbec mezi nechce. Tak my dlouhodobě podporujeme především program pro sdílená kola a to nejsou elektrokola, ale sdílená kola. Myslíme si, že rozhodně by jakákoliv vyhláška nebo pravidla neměla postihnout právě systém sdílených kol, který je tím jediným environmentálně přátelským a vlastně i zdravým způsobem té sdílené dopravy. To znamená pro nás, pokud se budou upravovat vyhlášky a pravidla pro koloběžky, pro elektrokoloběžky a sveze se s tím nějak negativně i program pro sdílená kola, tak my proto to rozhodně nebudeme. No, přiznám se, že v této chvíli se k této věci nechci vyjadřovat, nevěnovala jsem tomu dostatečnou pozornost, protože teďka v těchto dnech mojí prioritou je maximálně pomoc Ukrajině, takže omlouvám se, že se nevyjádřím. Tak město Hradec Králové upravilo tento problém svojí vyhláškou. Čekali jsme na vyjádření příslušných ministerstev, dostali jsme jejich reakce, kde nás upozornili na některé věci, které by rádi upravili v této vyhlášce a vlastně dnes na zastupitelstvu schvalujeme novou formu vyhlášky. Tato vyhláška byla projednána například i v komisi pro majetek, která doporučila další kroky, jako je třeba zahrnutí do toho zpoplatnění i sdílených kol. My jsme se sešli s provozovateli sdílených kol a ty jsou s námi v souladu a jsme dohodnuti na řešení, které jsou schopni akceptovat tak, aby zůstali ve městě Hradec Králové. Bude se jednat o to, že v okamžiku, kdy dokážeme vyčíslit všechny věci ve spolupráci s nimi, oni se podají o žádost o dotaci na tyto místa a město Hradec Králové jim pravděpodobně vyhoví, to znamená, že jejich náklady nenarostou. Jedná se o to, že ta vyhláška je poměrně hodně sledována, ať už svazem měst a obcí i dalšími městy a myslím si, že Hradec Králové v tomto prorazil cestu ostatním městům a bude vzorem pro řešení této problematiky v řadě míst.